Výstava Slepců sen v nově otevřené galerii Find. Je vlastně název videa, který ve prostředí instalace. Je to vlastně jsou to první dvě epizody z filmu, na kterém letos pracujeme, který vychází z nějaké představy snu, který se zdá někomu, kdo je od narození slepej. Takže má, že tam je větší důraz na nějaký jako haptický a sluchový smysly. No a kolem týhletý vlastně toho panelu, kde z obou strany je televize, kde je puštěný ty filmy, tak jsou spuštěny desky barevný, na kterých je z jedné strany vždycky kresba. To znamená, člověk, který vejde do toho prostoru, toho výstavního, tak z jakéhokoliv místa v tom prostoru se mu něco odkrývá, něco zakrývá a vlastně prochází tím jako prostě takovým zvláštním labirintem. A vlastně tam jsou součástí těch kreseb, jsou vlastně velké digitální tisky, kde je na jednom trochu návod, jak tu výstavu lze taky číst, a to je vlastně print screen Google, když člověk si zadá obrázek, jako vyhledat, tak než načtu ty obrázky, tak to vlastně přepočítá ty fotky na nějaký barevný obdélníky. A to je vlastně podobný způsob, než vlastně se ten obdělník stane tou fotkou, kterou člověk hledá, tak to vlastně vyhodí vlastně nějakou takovou náhodnou koláž, náhodnou vlastně strukturu barev. Tak podobným způsobem vlastně lze vnímat i tu výstavu, že se načítá ten obraz, nebo ta deska je nositelem toho potenciálním obrazem. Takže člověk jako vlastně obchází a něco se mu vlastně jakoby načítá, nebo kde použijí ten jako termín, který člověk má vyloženě v tom jako spojený s počítačem. Ale krom těch kreseb, tisků a koláží, tam jsou vlastně ještě objekty, sochy, bysty, jak z keramiky, tak vlastně z hlíny, ale i z polystyrenu, z kýble, asfaltového a tak dále. Ty tak jako vystavil ten prostor na nějakou černě ještě, možná je to takový zvláštní labirint, co už tady zmiňoval, a jedno ještě to video se dotýká parafrázuje lidí vlastně Milana Grigara, kdy jsme akorát zmnožili tu situaci, kterou on pracoval, tak je to tam šlo nějakou haptický záznam, přenos zvuku a práci s papírem a vlastně s tou rukou, která provází celou tu výstavu nebo propojuje.